Ahoj, já jsem Jazz J, vítám vás u tohoto videa. Dneska dáme chytrou domácnost a to z tohoto důvodu. Mám tady Sonoff, klasika, že jo. Jak kdo mě sleduje, tak ví, že mám 95% domácností postavené na Sonoff. A tentokrát se jedná o vypínače do zdi. Dva z mých vypínačů, které mám na chodbě, myslím, že to je koupelna, záchod, tak vyměním za tyhle, dejme tomu novinkové, moc se ještě tady jako nevyskytují, s názvem TX Ultimate. Za chvíli si řekneme, o co jde. Používám vypínače Sonoff Switchman a je to přesně tento typ vypínače. Jo. Zapínáte, vypínáte, máte tam stav, že je to zapnuté. Můžete si v aplikaci určit, jak moc to má svítit, když je to vypnuté. Ono se to nezdá, ale lehce to teďka září. No a to je v podstatě vše. Okolo to vypadá potom takto. Mají takové mikrospínače, zapínáte, vypínáte. Můžete to různě nastavit na scény, to teda můžete i s tímto. Ale to už je jakoby podstata toho Sonoff. Kdežto tyhle, pojďme si jeden rovnou rozbalit. No, nepotřebujeme dávat ani do nějakého extra detailu. Je to bílá kostička. Ale vychytavka je, že to je vlastně tady už vidět i na tom obale trochu. Už to povytáhnu. Okraj toho vypínače dokáže zářit, svítit. Ano, RGBčko, další kravina, co svítí v domácnosti. Můžete to samozřejmě vypnout, ale zároveň vám to může zobrazovat, to je to správné slovo, nějaké události, co se děje, může to různě jezdit. Má to i zpětnou nějakou odezvu při tom zmačknutí. Opět jsem kupoval dvojité. Ta přední plocha je taková matná, hoďka schválně. Přední plocha je matná s lehkým náznakem jednoho a druhého tlačítka, přičemž celá ta plocha je dotyková. Nic se tam nehybe, nic se tam nemačká, máte dotyk. A tam nastává to kouzlo, kdy vy můžete pomocí různých gest a toho dotyku vypínač využít nejen k tomu, čemu je určen vypínač, zapnout, vypnout, ale můžete si vymýšlet další blbosti. Potom vám to potom okraji dokáže svítit a vlastně to světlo se pěkně na té zdi rozjede, prostě na zdi. Na zadní straně je klasický připojný terminál, kdy vy tam dáte nulák jako vstup, dáte tam fázi, tu fázi potom dáváte jako výstup ke světlu a k druhému světlu. Samozřejmě, když chcete zapojit schodišťák takzvaný, tak já třeba jsem to dělal u mě v bytě tím způsobem, že jsem pouze jednu stranu toho vypínače fyzicky propojil tím drátem s tím světlem, takže šťáva prochází do vypínače a z vypínače do žárovky, zjednodušíme to. A na druhé straně toho pokoje, kde to chcete vypínat, potom nastavíte pouze v aplikaci scénu a vy v té scéně řeknete, hele, když vypínač u dveří zapne tlačítko číslo 1, ty zapni tlačítko číslo 1 na tady tom druhém vypínači. A tak samo, když se jedno z těch tlačítek vypne, zhasínáš žárovku. Takže vy v podstatě jste schopni v nějakých velkých domech celkem dost, nevím, jestli to má smysl, ušetřit za kabelaž, za dráty, ale vždycky je fajn mít aspoň jeden ten čudlík, kdyby se něco prostě, je to elektronika, prostě ta se z ničeho nic prostě ukazí. Tak mít fyzicky propojený aspoň jeden ten vypínač, když už je průser, jdu a vypnu to. No a proto mě tohle zaujalo. Mám tedy dva a zároveň dodává Sonoff ještě tyto přední plochy, vy si můžete vyměnit. Já původně myslel, že je to vlastně nálepka. Ona to nálepka není. Ono je to, z principu je to celkem v prosté krabičce. Až to vyměním, až to
to teda vytáhnu. Jsou dva druhy těchto krytů. Máte takovou hvězdnou noc, nebo já nevím. A pak máte něco do dětského pokojíčku, kde mám obrázek. No a jde o to, že vy si vlastně ten bílý odloupnete. Je to fajn řešení, protože oni nemusí dělat bílý vypínač, černý vypínač, tak jak to bylo v tom případě toho switchmana, co mám tady všude. A jelikož já chci mít ty vypínače tmavé, tak mám tady tu krytku, kdy to bílé urvu a dám tam potom tady tu krytku, jestli to bude nějak prosvítat, ale prostě jako ta bílá je pěkná, ale myslím si, že na bílé zdi to nebude úplně jako kdo ví co, co se týče designu. No takže jednoduché, je potřeba na chodbě ten vypínač vykuchat, dát pryč a nahodit tady tyto dva, pak si to propojíme v té aplikaci, no a podíváme se, co to umí naživo. Musíte mít nechty takhle po obvodu to prostě vycvaknout. Doufám, že vám ty packy nepopraskaj. A je to dole. Já si myslím, tím, že tohle je vyloženě jako plast, že nějaký ten dotyk, nebo nevím, jak to tady funguje, nevypadá to vyloženě jak dotykový displej, ale že se to bude prostě nějak přenašet z tady té plochy do této plochy. Nevím, zda je lepší ta bílá, ta černá, můžete napsat do komentáře. Poté, když se vám to povede rozlousknout, je tady vlastně jenom takový konektorek. No a takhle se to celé propojuje. Takže ta zadní část je část, kde jsou relátka, které spínají vlastně průchod těch vodičů a to chytré je v té přední části. No a to už klasický. Připojíte, je to běžná velikost 86-kového vypínače, co se tady používá. Tam potom máte takové klapky. Jo, oni jsou pomocí takových zobáčků tady nacvaknuté. A vlastně tady je ten mikro spínač, což vám vlastně odpadá na tamtom vypínači. Já to teďka vyloupnu. Hop. Takže opět, tak jak jsem říkal, vyloupnete to úplně tak stejně. Jo, vy to potom máte připojené v podstatě obdobně, jen ty jiné destičky. No. Tady už není na tom asi moc co vysvětlovat. Když to neumíte, tak do toho fakt nehrabejte. Takže to bychom měli, jdu zapnout jistič, nemusíte se bát, měl jsem to celé odpojené při tom předělávání. Wow, no a vezmeme aplikaci a je to třeba nainstalovat. Je to jednoduché, počkej, já vám to ukážu. Už další dobu jsem, nebo mám v plánu ukázat kompletně celé, jak jsem to tady vymyslel, ale ještě tomu dáme čas. Takže nacházíme se v chodbě, dám tady plusko, přidat zařízení, další. Hned mi to našlo oba dva ty vypínače, jeden. A druhý přidán, za chvíli ještě druhý. A jako řeknu vám, vypadá to dost dobře, když se to takhle na té zdi vlastně rozlíhá to světlo. Tady uprostřed to úplně tak vidět nejde, ale oni existují i rámečky, ale já jsem chtěl tam mít tu mezeru. Teď to vypadá wow, jdem. Další, teď to pojmenujem, musím zjistit, který je který. Wow, to je super, to je super.
to tak ještě zabzučí, jakoby tam je motorek v tom. To je pecka. Yeah. Tak, všechno nainstalováno, všechno funguje. Teď vám ukážu tahle apku a pravý vypínač, vidíte, že oba dva jsou zapnuté. Jo, slyšíte zvuk, zajede kolečko, máte vypnuto. Opět do toho vám ještě zabzučí vibrace jemná, takže vlastně máte takovou zpětnou vazbu při tom dotyku ještě. Zapnuto. Každý ten zvuk je potom jiný. No a zase takhle už pak máte indikaci, že je daný vypínač zapnutý. Tady vlastně vpravo je záchod, takže vím, že na tom záchodě někdo je. Tak, tak, dále v té aplikaci můžeme najít. Zapnete, vypnete to tady najednou, máte tady ambientní osvětlení, kdy můžete vlastně si to takhle nechat svítit přes noc, můžete tam potom teda nastavit časy, kdy jo, kdy ne. Tady si můžete dávat různé druhy toho svícení, můžete si dát taky party, bude vám to takhle nejapně blikat, dáte si volný čas. Takhle se tam honí kuličky, nebo já nevím, co to je, barva, takže taková duha. Je to za mě dost efektivní do nějakých prostor, kde jsou lidi, kde vám budou chodit zákazníci, jako tam s tím uděláte podle mě hodně parády. Dětství, stěrač je zajímavý. A postupně chodí barvičky, pohádka a hvězdný třesk. To je takové zmatené, takové šílené blikání potom. Dáme vypnout ambientní osvětlení a pojďme se podívat do nastavení. Tady máte název, verzi softwaru, potom tady máte ovládání přes LAN, to třeba můžu vypnout, to nepotřebuju. Máte tady notifikace, vám můžou chodit někam na e-mail třeba nebo do telefonu, že to je zapnuté či vypnuté ten daný vypínač. Stav po zapnutí, když se vypne elektrická energie a znovu se obnoví. Co to má dělat, jestli to má být zapnuto, vypnuto? U mě samozřejmě vždy vypnuto. Zpožděné vypnutí, to znamená, já vypnu, vypíná se to třeba až za půl minuty. To už jenom na nějaký ventilátor nastavit. A pak tady nějaké další údaje. Nejzajímavější je kolonka přizpůsobit, kdy vy si můžete zapnout vibraci, indikátor sítě, nerušit. Jo, máte tady třeba nastaveno, že od 10 do 7 rána to bude potichu, nebude to dělat žádné zvuky ani nějak blikat. A zároveň si tady můžete opla sítě. Tady si můžete zapnout za prvé barvičku, teďka jste viděli, že to bylo modré, za druhé jas. Mám zobrazeno, jakoby, že to je zapnuté. A indikátor sítě, buď vám to bude svítit pouze nahoře, tak, nebo dvě strany, nahoře i dole, anebo jenom dole. Já to asi zvažuji, že to nechám svítit jenom dole. To je jako celkem příjemnější, nemám rád přímé světlo jakoby do očí. Tak, vyskočím ven. Jak už jsem říkal, jsou tady barvy, můžete dát klidně červenou, proč ne, můžete dát zelenou, proč ne. A teďka světelný efekt, máte 5 různých světelných efektů, co to udělá při tom zapnutí. Teď vidíte, že to oběhne kolečko, trojku, to zajezdí tam zpátky. A pětka. Si tam nechám tu jedničku. Tak teď máte ten zvukový efekt. Žádný. Takové zazvonění. Tak. No. Takže zapnu a svítí mi to dole takhle vlastně na stěně, že se tam svítí.
Jo, toho nastavení tam je fakt, si myslím, dost, anebo dost. Nastavíte to, co potřebujete. Je super, že tam je ten jas, protože by to mohlo, to ještě uvidím v noci, jestli to nebude třeba moc jasné. No a jinak to můžete s dalšíma věcma, klasicky, jo, tam, to je ten ambient. Myslím, že u toho ambientního se mi líbí ten noční režim, kdy vám to prostě jenom takto svítí. A když máte tmu, tak v té místnosti to, já myslím, bude dostatečně stačit a je to fakt i takhle dožlutá, takže super. No a jak už jsem říkal, já tady mám, když to vezmu od začátku, toho Sonoffu, opravdu požehnaně věci v tom bytě, jak je to celé nastavené. Takže když budete chtít, napište dolů do komentáře a jo, budeme velcí youtubeři, když tam dáte 100 lajků, tak já to natočím. Jinak ne. Napište, jestli to chcete, jestli by vás to zajímalo, jak to tady celé funguje. Ještě mám dodatek, který jsem zjistil o pár dní později. Když si dáte scénu a dáte přidat scénu a tady dám třeba pokud a dejme tomu, že já si tady najdu, co bych si mal, tady v ložnici mám vypínač, tak třeba ložnice switch. A když dám kliknu to na ten vypínač, uložím, tak a teďka dám chytré zařízení, tady si najdu třeba tohle na zařízení, to je ten pravý vypínač svítící, takže když já kliknu na ten čudlík, který může být samozřejmě u dveří, nemusí být vůbec v ložnici, může být třeba před vchodem umístěný jakože zvonek do bytu a můžu tady dát prostě zvonek anebo poplach, můžete dát třeba čidlo pohybové a když někdo projde tím čidlem, tak vám to spustí poplach. A nebo to třeba spustí ambientní osvětlení. Jo, můžu to nastavit, když se mi zapíná při pohybu na chodbě noční osvětlení, jsou takové malé světilka dole nad zemi, tak se mi třeba může automaticky i zapnout ambientní osvětlení na těch vypínačích. Jen takový bonus, co jsem ještě dohledal. No a to je ode mě všechno. Za mě jsou ty vypínače fakt jako parádně, udělají hodně parády tam, kde budou umístěné. Odkaz samozřejmě dole pod videem. Mějte se fajn a kdyby cokoliv, napište a snad se vám pokusím nějak odpovědět nebo poradit. Ahoj.